bych si nevšiml. Takže čau lidi, já vás tady dneska vítám desátého pokračování. Dneska to máme jakože ochránit, co si kdysi. Or what went right. Nothing's what it seems anymore. Já vím, že jsem na konci vlastně dílu devátého partu pokračování říkal, že budeme pokračovat vlastně tím výslechem, ale o to nepřijdete, na konci je, udělám timelapse, nebo to dám jen tak volně, protože toho útočníka jsem nikde nenašel, co jsem měl vyslechnout, toho MZáka. Hoši, a jdeme na to. Let's stay together here. Yeah, I'm here. Moc těch zbraní jakože nemám. Nemůže se skrčit. Takže vy se tam transportujte. Jo. No tak. To je blbý. Můžu popojit? Ne, dolů. They don't see us. Fuck. Should we sneak around them? Should we sneak around? I don't sneak. In position. Žižmarja. Takže. Let's go. Lehkej, upancerovaný. Největší průšvih bude tenhle ten. OK. A ty ho vlastně vidíš. That one's yours. Hit it hard. We got hostiles. This one's mine. They've got that spot locked down. Hoši, hoši. Jdeme na to. Tvrdě, tvrdě do ní. No, on to přeskočí. Dělej, eliťáku. Mám tě. Počkej, Ečko. Je! Yeah. Dobrý. Vyléčí čourka. Kapuč. Chcete granáty? Dejte si granáty. Carter, look out! They're sending reinforcements. A lepší pozici byste chtěli. Get down! Copy, on my way! Tak pojď, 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 pojď. Máme větší problémy. Máme tady něco ubránit, než bouchne, myslím. Moment, jdem se taktizovat. Focus on that target. Got it. Uh-oh. Stahovat. No tak tam se neopírej. Moment. Kdo koho by mohl vylečit? Šourek leží na zemi. Ty ho půjdeš vylečit. Ne! Attack! Copy! Targeting! He needs help! I'm on my way! Little help here! He's coming around! Tak už zdechni. Ne, došly mi náboje, ještě řekni. Dělej! Neutečeš. Jo, pane doktore. Hop, tak. Zvedejte se, nemáme čas tady ležet. Já si vám zapnu taky kameru. Neutečeš, chápeš to? A jo, to je to, je to. O, tady jsem. Šourek má nový hračky. Nechcete. Release failsafe clamps and specify target. It's all computer controlled. If any step fails, the launch is aborted. Fuel, release clamps, target. Got it. Any intel on the location of the computers? The computer terminals must be in the barns. They're the only structures that look large enough for that sort of infrastructure. Copy that. Okay. Vybavení, dovednosti. A proč se mi ukazuje tenhle? Schopnosti, dovednosti. Spustit video. Seznam. No teď to asi nedám. Nevadí. Takže jdeme dovnitř, hoši. Come on back, gentlemen. Yep, I'm here. Kolik mám nábojů? 27, to jsem toho moc nevyhrál. Pindě, šourek. Hele, tamhle jsou náboje, okej. Okay.
Jaj, co se tam opíráš? No, to už je lepší. Takže, kde jsi, Pindio? What are we waiting for, boss? Lab's in the barn, right? Mrdla chlup, Pindio chci tady. Pindio, stůj! Pindio, stůj! Ti říkám, stůj! No. Bohužel, udělám to až na základně, protože teď se jim nějak nechce. Vybavení, schopnosti, panika. No, jasně, nebudu zdržovat vlastně misi desátou. Daj si otevřít tady. Ale bude mě to pořád otravovat. Pokud Pindia umře v tomto díle, budu velice zklamaný. Tak. Otevři vrátka pro naše kuřátka, bude to tady smrt pro emzáka krátka. Tak, co dále? A to, že to mám nastavený úplně na full a hraju na DirectX 11, ale tady něco je. O, tajný dveře. Your tax dollars at work. Wow. Stisknu O a Pindia se mi neukáže. ABCD kombinéza jede. Vypadá šlip. Nevím, proč je to tak neostré. Grafické nastavení. Pokročilé. Filmový zrno. Vysoký. Odrazy. Jo, všechno tu mám zapnutý skoro. Tak. Teďka. To je... Riskuj, ne? Zpomalování čas, zpomaluje čas krvácení, přinesl schopnosti boje. Lol. Lékařský batoh. Jo, komu ho dát? No, dám ho jemu. Můžu ho vybavit? Schopnosti vybavení zatím ne, ok. Není tady něco dalšího. Tyto dveře jsou zavřené. Pojď, Pindio. A dneska nebudeme hrát s kamerou, jenom to bude asi takto. A tam jsou zbraně. 13 metrů, 15 metrů. Semka. Regroup, fellas. Jo. Počkej. To je z druhé strany. Že jo? Nebo kde to je? Kukuřiční děti. Let's stay together here. Fuj. To je humus. Ne, to nechci. Bude semka. Bych potřeboval spíš víc nábojů. Ámo, kámo. Deset Regroup, fellas. Hej, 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 kde jste, hoši? Počkej, tam byla laserová pistole? Jo, tahle. Co pak to tu je? Ano, ano. Mám jich prej dost. No. 13, 12, 11, 10. Mám vyskočit oknem. Počkat. Za těma dveřma? Kde je ta šipka? Tady nebude. Páni a dámy, já jsem zabloudil. Jak je to možné? No. Nebo musím ven. Jo, spící kráva, sleeping cough. Čekat. Tak jsme vypli ty rakety, tedy já je vypnu. Ježíš. What? Sorry za fejla. No, it's already fueled up.
Barnes, I got a set of launch coordinates here. 38 degrees, 53 minutes north, and 77 degrees, 2 minutes west. Oh my god. That's Washington, D.C. Then we better find that launch computer fast. This thing is ready to go. Oh. Balík slámy. What? Jdeme. Ne, nebudem se schovávat. To by trvalo moc dlouho. I know it's against protocol, but we have a chance to save some lives. Můžeš zachránit nějaké životy, měli bychom... And tell them what? They're about to get nuked by spacemen? They'd never believe us, would they? No, which is why we need to resolve this here and now. Takže máme volnou jakoby... Zrovna, co to je. Ty jo. A... Tohle nechci, to trvá moc dlouho. Quiet, just ahead. Fakt. Díky. Pumpkin. Hold up there. To musíš schválně hodit. Já vám tam taky pošlu jeden. Dělej, přeby to. Je ten loser. Tak. No tak. Dělej, vylečí mě. Come on. Žiž, co tam lezeš, ty pakoši? Ne, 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 ne. Utkání na blízko. Jo, jsem v pořádku, ale nemám léčení. K sakru. Vyndej ho. Ano. Šaruš, ty nemáš co dělat, tak pojď. Ale do prči. It's mine. Help! I'll get you back on your feet. I'm going in. Jajaj. Help me up. Když se daří, tak se daří. Jelej ty. Chlupe. Ano, jsem v pořádku. Je. Došla mi munice. K sakru. Jdu tam další. Ty krávo, tenhle ten. Tak to nevím. Hoši, budete muset střílet. Take it out. Target confirmed. Takže. Si vem toho taky. Já se postarám o tohohle. Nemůžu ho vyzdvihnout, ještě chvilinku. Zalez! To nedám. Nemám ani granát. Dělej. Ještě vteřinu. O, léčit. Tebe chvíli pozdržím. Bonusové stimuláty nepotřebujem. Počkat, přeorganizovat. Kupe. Dělej, přebíjej! Nebo to nedáme. Musíš vydržet, až ho vyndám. No, šup. Přebíjej. O tyhle šuliny se postarám. To není těžký. Ale pryč! Kde seš? Come on. Stejně jak starý český zbraně. Nebudeš nic zázet. Počkej.
Tak. Keep the pressure on him. Tak, ty nikam nepůjdeš. A jedem. Ano. Kombinovaný zabití. Pojď. Cover there. On the move. Kde seš? Nikde, nikdo. Okej. Okay. Je to v pořádku, nechoď tam. That's the last of them. Takže. Jedem, jedem. Nějaké ty dovednostní body, ano, máme. Kdybych zničil, mám za to něco, kolik mám nábojů. Launch control should be just inside that barn. První panel by měl být do stodole. Nemám. Takže jdeme do stodoly. Chlapi, za mnou. Come on back, gentlemen. On my way back. O, další tajné dveře. Na tohle emzáci asi nepřišli, hele. To bych si nevšiml. Nice. Rozbijem slepičku? Ne. Chicken není rozbitá. Through here. Let's go. Let's go. I'm here now. A co pak se to tady k sakru stalo? Oh. Both human. They shot each other. One of them still got his launch key. Then we know it. The argument was over. Kicker is they were both right. Hoši se tady pohádali, jo. This doesn't make sense, Barnes. Najdi počítač, the keys weren't turned simultaneously. The missile should already be locked down. The outsiders must have bypassed the control somehow. And this nuke is getting launched whether we like it or not. We've got to get to the targeting computer. Jo. Takže jdeme hledat počítač. Hele, soupisek. Muži v černých oblecích s lesklými černými botami, parcele naše slidili po farmě, asi tak zhruba. Ha, takže brzy napiš, OK. Ala. Paráda. Do tohohle máme munici, OK. Co pak to tady máme, brokovnici? No jo. Jej. Nějak se to klepe v těch 60. letech. Tak hoši. Jo, jdeme zdvihat, než nám tam... Hele, tady je nějaký... Ty vole. Dobrá, tě vylečím. Ale co to tam je? To si děláš prdel. Oni mají nějaký nový zbraně. Ostřelovač. Novej typ. Tak, žádnej ostřelovač. A počkej ty ono. Jo, takhle. I'm going in. Down. Dobrá. I can use a medic. Hey, do prdele. Ty koho mám vyléčit dřív? No, oh, bože. Hej. He's up, go, go. Still injured. Renee, get down. Pojď nahoru. Flygun. Jo. Přebít rychle. Ježíš, odkaď to lítá? Moment. Jo, tamhle. OK. Všichni, co jsem dodal. Tak pojď, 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 pojď. 30% je pořád dost. Pindal. Tak,
Keep the pressure on him. Jedem. Já se snažím, aby to bylo dynamický. Hele, tady jsou náboje. Energetický. Ano, jsem v pořádku. Ježišmarja, on zdechne. Běž ho tam uzdravit. Dobrá. Take it down. Targeting. Já se k ním zkusím přiblížit. Enemy fire. Mám granát. Nemám granát. To nejde prostřelit do prčic. I'm down. Ups. Ježíš, oni jsou oba dole? Nebo se mi to zdá? Alley-oop. Seber to, pojď. Jo, už běžím, už běžím. Nikdo dneska neumře. O, co to tady máme? A nechci. Nebo možná, že jo. Au, au. Move, grenade! Need a medic, commander! Healing engaged. Tak jo. Změnit cíl. Focus on that one. Ty nemáš žádný cíl, že ne? Take it out. On your target. Možná, že ho zničím. Prdele. Uteč, uteč, uteč. OK. Jo. Dělej, dělej, už to přebij. Já neumím střílet. Nebudeš házet. Dobrý, tam už nikdo není, ne? Odpojit štít ve třelce, a to je kde? Jo, to bude asi tohle. Takže... No jo. Pět. O! Hoši! To nebude sranda. Ať to máte jednodušší. Ty půjdeš nahoru, ty ho sundáš. Okay. A já se postarám o zbytek. Attack! Attacking your target. Pět. Ježišmarja. To nezničím. Co to je? Moment. Teď se rozhodnout správně. Ten má štít. Focus on that one. This one's mine. Dobrá, já se zkusím postarat o tyhle dva šašky. Attack. Copy. Targeting. Head cover. Grenade. No, grenade. No, ale co já s tím mám dělat? Ježíš Maria. Location reached. Do prdele. To padnem všichni. I'm up, I'm ready. Position. Ty ve sink. Ah, do prčic. A ne, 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 léči. A vyzdvihnout, půjde to. Asi ne, to bude moc těžký. Tyhle, na to nefunguje. Do prdele. Já nemůžu použít léčení, když ho nemám. Jo. A je to. Focus on that target. Dělej. Get over here. A je to, všichni jsou v čudu.
get up! Get up, vole! Doběhni mě! Já jsem tam, chápeš? I'm getting chewed up! Bože můj. No nic, je to v prdeli. Get him up! I've got him! Ale jo. Takže já se s váma tentokrát rozloučím v této pasáži, budeme pokračovat příště, lidi, ahoj, já doufám, že se vám to líbilo. Takže vážení a milí, já vás vítám u 10. kulatého čísla, za mikrofonem jsem já, Maser.cz, ahoj. A dneska jdeme vyslechnout toho hajzla zachránit celý svět a všechno. To, ne toho, padoucha, zajetce. Neměl jsem dost času, já vím, že se mi to, že se mi kamera škube, ale to vůbec nevadí. Já ji občas vypnu, abyste neviděli ten můj ksicht, takže... A taky díky za komentář, který je ohledně toho rádia. Nevím, kde se ten zajatec nachází, ten emzak. Tak ho zkusím najít poslepu. Jinak jsem si hru nastavil úplně naplno, dobře, já to vypnu, nevadí. Pro úvod to je, stačilo až ti dosti. Hru jsem si nastavil úplně na plné detaily, odrazy, všechno možné, tady už jsme byli. Čím ono se to běhalo? Nevíte? Takže kde máme? Už to otevři. Chci si dát studený párek. Kde pak máme tu výslechovou místnost? Nic jsem si na to nepřipravoval, nehrál jsem předem, abyste se nedivili. Mám nový monitor, takže poprvý. Folka bych se mohl zeptat. A kuřárna. Vyprasete kuřácký, chcípnete na karty. Hele, já to vidím, že to máš v rukávu. Tak, to by bylo další. Takže kde pak je Folk? Asi odešel. Jdem se zeptat. Vyslechnout zajatce vlastně. A jdeme se zeptat tohle. Informace o vetřelcích. Jo. To by mě zajímalo. Figured out anything about what the outsiders are planning? This is no interplanetary raid by Vikings from Mars. They're building permanent structures. Whatever their reason for attacking, they intend to stay. They're doing that with those seeds of theirs? Right you are. And those things can grow too. We've got reports of towers 10, 20 stories high. The bigger they are, the harder they fall. Sure, but only if we can find a way to knock them down. Takže, co špech? How is our infiltrator doing? He was screaming bloody murder at first, but then the doctors took something out of his head. Now he's calm as a pussycat. I thought they only did that in asylums. No, no, they removed some sort of device that was controlling him. Or maybe not controlling him, but sort of like a listening device. Jo, takže tam měl vysílačku. According to the doctors, they're in some sort of coma, except they're walking around and they've got no idea about the stuff around their eyes. Dobrý. If you get any insights, let us know. We'll do, Carter. No. Až budeš mít něco nového, tak mi to pošli mailem, prosím tě, na gmail.com. Já bych potřeboval vážně vědět. Tamhle nám to bliká na další misi. Je ten zasraný špech. A za tou slečnou si dojdem někdy jindy. Čestný zpráv cizinci napadli oblast Urbana. Rozsah poškození. Tak jo, někde se něco zničilo a někoho zničili, tady se dá jít taky. Ne.
Sorry lidi, ale já to hned najdu. A když to nenajdu, tak jdeme na hlavní misi a nebudeme ho vyslýchat. Takže tím způsobem bude způsobeno, že já ztratím jakoby... Ne jakoby, no ne jakoby, ale prostě ztratím nějakou... jak se řekne, ready room. Kdy jsem byl, výhodu nebo vylepšení. Všimna. No, takže začínají emzáci víc dorážet na všechno. Tady se zkoumají nové rakety. Země, vzduch a prd. Tady jsem ještě nebyl, ty vole. Za jak dlouho zvlhne? USB připojení? Nebo HDMI? Tak když je to přísně tajný, proč to vidím já? Dobrá. Jo, tady se, že le, můžu se tě zeptat. Tak my musíme pokračovat někde tady nejspíš. Máme filmeček. Yes, if a helicopter was twice as durable, five times faster, and could fly through a vacuum. Ah. Shut it down before it blows. Vypněte, vypněte. Ne, počkat, musíme testovat hodnoty. Yes, we really should see when it explodes. Are you too crazy? Shut it down. Did you see that lift? Wunderbar. Never before have I seen its equal. Sure, if you don't mind your crew splattered all over the walls. Of course, of course. But that is why we do these radio control tests beforehand, yeah? There's no way you're getting me in one of those flying saucers until you work out the eject system. Nonsense. If we are careful and precise in our work, we will have no need of ejection systems. We might not need one, but I'm the one who's gonna be piloting that thing. I still don't understand why you don't want us to design weaponry for this new craft. Yes, we have a very promising prototype. No! Knife! Takže, objednávkový formulář pro projekt Avengers. Co nejdříve doporučuji pečlivě uschovejte. Již příliš mnoho se mluví o projektu Avenger. Vím, že by zaměstnanci měli vědět, že jsme našli způsob, jak se bránit, ale nemůžeme riskovat, že tato informace unikne až k uším nepřítele. Takže tím pádem tady v tom záznamu je, tady je to shrnutý a tady v tom záznamu, že oni nechtějí přidělat na ten koláč do Honky Donky tu novou zbraň. Takže tady asi se nedozvím nic nikde. Běhá jak postiženej nade mnou dupou, jestli to slyšíte, tak vám nezávidím taky jako já sobě nezávidím. Bum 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 bum. Tak. Tam jsem byl, ještě se jukneme semka a pokud to tam nepůjde, tak jdeme, nebudeme vyslýchat. Co je to tady? Je tady, už jsem byl. Hej, to je bludiště. Jsou zbraně. Máš něco novýho? They all want some crazy ray gun. Carter, what's this I hear about people sleepwalking through cities? Zřejmě jde o biologickou válku. No, to se dozvíme. Your guess is as good as mine. Whatever the outsiders did to them, we don't know how to fix it. Sounds like a friend I knew back in the service. Nevědí, jak to vylečit. Mine just snapped. Rád bych umřel. To ti splním, dej mi zbraň. Couldn't even end it if they wanted to. Must start thinking like that, Carter. You start down that path, and you just start wondering what the point is of anything. No, jaký to má smysl, že odejdu. Anytime, Carter. Na to jsem se tě nechtěl zeptat. Takže jestli chceš headshot, walking deed, nebo něco takového, dej mi zbraň. Hey, have you heard about what they got down? Oh. No dobrá. Pak to tady je. Výběr agentů nechci.
Jdeme na misi, nemůžu ho najít, k sakru. Ani jsem zapomněl, jak se vlastně leze do toho inventáře, nevadí. Vzpomenu si po cestě operační místnost, armory, fire, ranch, ok, laboratoře. Ale, makreli! Zapiš to jo, hoď mi to na pokoj. Vypadni. Tyhle, on přeze mě prošel. Fakt? O, tělesné sdílení. Kudy se tam dostanu nejrychleji, studi? No, ale počkat, hoši. Ten zápisek. Jo. Všem, kterým se to týká, takže teď to číst nebudu. Spousta, nebo jo. Vím, že je do prčic. Vím, že je tu spousta trestů po dlouhých týdnech pod zemí před vyhnutím lidské rasy, ale až najdu toho, kdo mi sežral a sežral moje zásoby, Thunderkolou, všem řekni, že seš nepřátelský špech a koukni na to, jak je. Dobrý. Mám sucho v puse, nejde mi to. Není to výmluva. Hele, WC. Já chci pustit vodu. Duken. Ano, WC. Pro ženy to bylo. Ne, samozřejmě pro muže. Takže... Nevím, kde bych ho hledal.